Štěpán Potměšil z Hradce Králové se také ptá, že mu... Odprásknout takovýho mrňavýho skrčka je pro mě úplná báseň. A few moments later. Mám pro tebe takovýhle návrh. Ty nám hodíš aparát a my ti za to neublížíme. Jasný? Slibujete? Ať mi pukne srdce na čtyři kusy. Co to sakra je? Tak jo! Wow, vánoční ochutnávka, bitches. Takže tuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám mého dalšího videa. A dneska, jak jste mohli poznat i z názvu videa, je to vánoční ochutnávka. Tak jo, objednala jsem si asi z Anglie nějaký zase sladkosti a jsou to vánoční sladkosti, takže jsem si řekla, udělám to jako vánoční speciál a zaručeně budete rádi, doufám. Jsou to teda různý sladkosti, nevím přesně jaký, fakt jich je hrozně moc, takže když jsou ty Vánoce za dveřma, tak to bude velká ochutnávka. Jinak takhle, když se otočím, tak tady můžete vidět, že tam je Coca-Cola, ale nechtěla jsem dělat reklamu, takže tady to bílý je lepší. Takže když se takhle budu koukat na ty sladkosti, tak uvidíte Coca-Cola, jo, takže... Nebudu to dál zdržovat, jdeme ochutnávat. Takže první, co tu mám, jsou takovýhle bonbony, nebo jak bych to nazvala. A mám jich tady celkem fakt jakože dost. Přišlo mi toho jako hodně. Takže mám tu takovýhle dvě příchutě. Jedno je ovocný salát, takže to obsahuje soju. Tady je to blackjack a obsahuje to taky soju. Takže nejdřív ochutnáme ovocný salát. Uvidíme, jak to bude chutnat. To jsou takovýhle tyhle lepivý bonbony, jak se na to lepí i ten obal. Úplně vidíte, fuj. To bude zajímavé, velice zajímavé. Ne, prosím, on je na tom ten obal. Halo, halo. A ne popiš své chutě. To není dobrý. Jsem chtěla říct popiš své chutě, to není dobrý. Neřekla bych, že je to fakt hnusný vyloženě, ale je to prostě jako jídla bonbon nějaký lepý, když jsme tady taky v Česku měli. Nevím, jak se to jmenuje, vy to zaručeně budete vědět, takže mi to když tak napište dolů do komentářů. Prostě takový ovocný fakt, ale... Jako fakt ovocný salát, protože máte tam víc příchutí nějakého ovoce. A nerozpoznám přesně, co to je. Ne, mám na zubech. Mezi tím, než to dojem, tak si tady otevřu blackjack. A to je černý. A budu mít potom černý zuby, ne? To nebudu jíst. Mě to tam zůstalo přilepený na těch zubech a tady tohle černý to už neskouším. Tam budu mít potom černý zuby z toho. Vyzkoušíme to asi až na konci, protože teď fakt ne. Jdeme radši na jinou sladkost a tím může být tohleto. Co to je? Další tady máme Chevy Sweets, což znamená žvíkací bombony, nebo nějak tak, nebo sladkosti. Neříkej mi, že jsou nějaký zase lepivý. Jestli jsou lepivý, tak na to rovnou kašlu. Jasně, že jsou lepivý. Oni jsou zase lepivý, já se to dám až na konci, všechno z toho je lepivý, vidíte to? Ne, díky. Dále tady máme zamilovaná srdce a uvidíme, co to je. To už nebude to lepivý na zuby, takže pohoda, chill. A je to vypadá fakt hezky, koukněte se na to. Tady je prostě takhle to vyřízí, je tady srdíčko a je tam napsaný true lips, což znamená pravé opravdové rty. Pravé nebo opravdové rty. A dobře, jdem to vyzkoušet. Je hrozně sladký. A to je dobrý, ty jsem to právě pochopila. Tady na tom obalu jsou nakreslený ty srdíčka a je tady napsaný my girl, my boy, takže můj kluk, moje holka, kiss me, polipně, be mine, buď moje, nebo buď můj, true love, pravá láska, hold me, podrž mě, only you, jedině ty, trust me, věř mi. Tady se to už celkem opakuje. Takže jsem pochopila, že na každém bonbonu je něco jiného napsaný. A to byste mohli dát prostě jako já nevím, nějaký holce nebo klukovi. A tady je třeba napsaný bad boy, špatný kluk nebo zlý kluk nebo takhle. A prostě to třeba tak dáte doma. Vem si, přečti si to. Nebo já nevím, ale asi od toho tady ty bonbony jsou. Mňam, ale je to dobrý. Dobrý celkem nápad. Fakt pěkný. A i to dobře chutná, takže 10 z 11 podniků. Podniků, prosím. Ne, tužek. Tužek. Přesně tak. Potom tady máme Star Wars. Proč Star Wars? Nevím, proč to tam bylo, ale každopádně koupila jsem prostě takový balíček, kde prostě naskládali mi nějaký sladkosti, který jsem si nevybírala, prostě už tam byly. Takže tady Star Wars, i když to vůbec nesedí
k vánočnímu speciálu, nebo tak k Vánocům. To je nějaká samolepka, která tam byla. Vy určitě víte, jak se to jmenuje, já to teď nevím, ale já totiž Star Wars nesleduju, nebo tak nesledovala jsem. Ten film jsem ani neviděla. Aha, sakra, teď Star Wars fanoušci mě tady pohřbí. Zaživa. Jsou taky takový tyčky nebo tak, tak je vyzkoušíme, co to dělá, co to dělá, co, jak to chutná. To se mi nelíbí, ten zvuk. Vlastně to nejde rozkousat, nevím proč, je to nějaký tvrdý. Není to dobrý. Taková divná příchuť, já ji ani neumím popsat, fakt je to taká fuji. Je to, k ničemu to neumím jakoby přiřadit. A je to od Disney, Candy Sticks, takže super, děkuju Disney, ale ne, není to dobrý, nekupujte si to, ale máme tady dále tyhle ty mince, u nás se takovýhle mince prodávají, takže to není nic asi zvláštního, ale podíváme se na ně, jestli chutnají jinak nebo nechutnají. Ten normální čokoládový, jako máme tady, to není nic speciálního. To je dobrý, dámy a pánové. Musím říct, že ta čokoláda je fakt dobrá, hodně dobrá je, a já tady mám právě takhle to dvakrát, protože oni vždycky do toho balíčku dali od jednoho třeba dvakrát, takže tam potom mám toho takhle víc, ale fakt je to dobrý. Zase něco čokoládového. Takže je to sněhulák, čokoládová pěna, jakože uvnitř, mňam, tak to bude dobrý zaručeně, tak co si vezmeme, vanilkou nebo čokoládovou? Vezmeme si vanilkou, protože čokoládový jsme tady měli ty koiny, proč jsem to řekla, koiny, prostě mince. A ono je to, ono se to roztéká, oh, podívejte na to, sněhuláček. Ochutnáme, pomoc, to je tak dobrý, mňam, to si dělá do srandu. Nevím, jestli je to fakt tím, že to z Anglie. Ale fakt mi přijde, že je to trošku odlišná čokoláda, že takovouhle čokoládu fakt tady my nemáme, takže mňam. Dále tady máme taky něco čokoládového a tady tohle je sob pro změnu. Vypadá to takhle. Na, mně se sobík utrh, takže tady vidíte sobíka, půlku sobíka, tam to už nebudu to jeho tělo vyndávat, takže tady půlka sobíka. Jiná náplň taková. Fakt tady tohle neumím rozeznat teď, co je to za chuť. Tak je tady napsaný, že je to mléčná čokoláda, jako sobí. To nechápu. A je to jakože křupavá a krémová. A fakt je to pravda. A je to jako dobrý. Neříkám, že je to špatný. A překvapilo mě to, jako jak je to i křupavý a takhle. Mňam. Fakt čokolády dneska. Máme tady Galaxy. Dárek pro tebe je tady napsaný. Hezký. Je to fakt pěkný. Taková bílá čokoláda, bych řekla. Ono to vypadá přesně jako na tom obalu. Vidíte to? Ježiš, to je krásný. Škoda jíst, jo. Škoda jíst. A já to ochutnám. Lepší bílou čokoládu jsem snad ani nejedla, tady tohle je tak hrozně dobrá čokoláda, bílá čokoláda, že to není ani možný, ale tak strašně výborný, že pak tu mám tady tohle a zase tady mám dvakrát teda, tohle máme v Česku taky, já nevím teď, jak bych to nazvala, ale máme to v Česku taky, to vím. Jo, je to marshmallow, přesně, mňam, fakt dobrý, jako v Česku. Dále tu mám zase dvě stejný. A na, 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 na. Tomorrow. Ne, ne, a ještě jednou ne. To je zase nějaký lepivý na zuby, takže to taky necháme nakonec. Takže... To teď nevím, co to je, to teď vám asi neřeknu, až to asi otevřu. To nejde otevřít. Jo, už jsem se konečně dostala k tomu, jak to otevřít. To mě nějaká... Co rubička? Já už možná vím... To ji rozprášilo všude. Já už možná vím, co to je. To je nějaký jako kdyby pendrek, ne? A to si takhle namáčíš do toho. Co to je? Jako do nějakého cukru nebo tak. Jo, je to pendrek. A namáčí se to teda do toho, do cukru. A není to vůbec špatný. Je to fakt dobrý celkem. Ale mu kousla ten pendrek. A to už moc dobře nevypadá. Ne, prostě. Fuj, co je to za pendrek? Tak takhle hnusný pendrek jsem ještě nejedla, fuj. Fakt hnusný, hnusný to bylo, nechci to už ani vidět. Takže mám tu další sladkost a to je Haribo. Haribo je u nás úplně normální, takže nevím vůbec, jestli to mám otevírat. Ale jo, spravím si chuť. Takže si vezmu Haribo, to je klasický Haribo srdíčko, že jo? Mňam, Haribo. Já se nad tím vylámu zuby snad, mě to tvrdí celkem. Takový, jestli si pamatujete, já myslím, že to prodávali i v Česku, nebo prodávají pořád. Takový ten prášek, takový víte, a bude, ono to začne jakoby praskat, nebo jak bych to řekla. Tady to je kolový a tohle je jahodový, takže jahodový asi bude lepší. Jo, je takový ten prášek. Tak já ho zkusím ochutnat, jo? Jestli se to dělá takhle. Cítíte to? Ha!
Ježiš, to je super. Úplně vzpomínám, jak když jsem byla malá a tohle jsem si kupovala. Nebo rodiče mi to kupovali samozřejmě, že jo. A my tady máme další, co to je? Nevím absolutně, co to je. Tady je nějaký stick zase, čím si to budeme nabírat. Je to takový balíček. Já si nejdřív otevřu asi tady tohle, to čím to budu nabírat, že ano. Vy to teď nevidíte, ale já to musím mít nad mističku, takže se omlouvám. What the fuck? To je prostě zase něco sladkýho. A já to v tom mám namáčet, nebo? Tak, a teď to v tom namočím. Jo, takhle. Tady to je pomerančová příchuť, ale ono je to i oranžový, takže to jsem mohla usoudit sama. A ještě otevřu teda tohleto a pojď, moc sladký, ale je to taková jahodová příchuť, takže jo, takový balíček, můžete si s kamarádem koupit a takhle, ne, asi ne. Dostala jsem 3 takhle zabalený pytlíčky a jdeme teda na první se podívat, je tady jejich logo, těch, u kterých jsem to koupila. What? A prostě to je takovýhle malý pytlíček a to se přesně taky kupuje tady u nás, že jo. To já jsem myslela, že jak budu mít něco výjimečného, vánočního, ale ono fakt něco takhle najít lidi. Zase nehejtujte, jo, ono je to fakt složitý, zkuste si to sami. Takový ty talířky, ne, jak se tomu říká? Vy to zračím, já se tady takovýhle věci nekupuju, takže nevím ani, jak se to jmenuje, jak se to nazývá, ale každopádně je to stejný jako v Česku, takže to nemělo vůbec význam to tady mít v té ochutnávce, jako hodně věcí, že ano. Ach jo. Tak jdu na další takovýhle balíček a uvidíme, co tam bude, jestli tam bude něco zajímavého nebo nebude, uvidíme. Je tam prostě takováhle kola, mini kola. A je to ještě obalený v nějakém cukru. Myslím, že se to tady taky nějak prodává, nebo je to v nějakých takovýhle Haribo nebo tak, takže vyzkoušíme to. Je to želé. Takže má to příchuť koly, samozřejmě. A je to obalený v nějakém cukru a je to fakt dobrý. Tak a jdu na poslední balíček, co tady mám, takovýhle. Co to je, sakra? Co to je, ani nerozpoznám, co je to za tvar. Nějaký divný tvary. Takže vezmeme si tady tenhle žlutej. Je to fakt dobrý, ale je to taková jiná konzistence, že to není želé, nejsou to žádný bonbony. Něco mezi marshmallownem možná. A tady to je banánový, to žlutý je banánový a to růžový je samozřejmě zase takový jahodový. A to už se to trošku víc podobá Vánocům, takže konečně jsem se k tomu dostala a je to takovýhle lízátko, uvidíme jak chutná. A už jsem tak přeslazená, že nedokážu ani poznat, co je to za chuť. Tak hrozně sladký. A taková prostě hrozně sladká chuť, ale není, že by to byla nějaká jako příchuť. Fakt hrozně moc sladký, normální lízátko, no, co vám k tomu víc řeknu. A ta poslední věc, kterou jste už možná tamhle viděli, jsou teda tyhle ty hulčičky, nebo jak se tomu říká, se jo, hulky, takový prostě. Chtěla jsem balíček, kde bude hlavně tohleto, protože to je důležitý a jo, půjdeme to ochutnat. V životě jsem to neměla, takže to ochutnáme a uvidíme. Nebo, proč říkám ochutnáme, když vy sedíte za obrazovkama, tak pojď, ať je to dobrý. Takže to má být. A všechno, že jsem zubil. Ne. Já řekla, že si jdu čistit zuby a ono to fakt chutná, jak prostě nějaká pasta. S tím si vo Vánocích americký děti čistí zuby. Ne, blbej for, pardon. Očekávala jsem teda od toho víc, ale dobře. A jak jsem řekla, tak nakonec ještě ochutnáme takový ty věci, co mi tady zbyly, který se lepí na zuby, takže jo. Ale lidi, já to prostě ani neotevřu. Podívejte, jak se to táhne. Já se vezmu tady ten jen kousek. Fuj. Zase jsem si fakt mrňavej kousek a stejně se mi to přilepilo trochu na zuby, jo. Ne, díky, fakt to nechci jíst. Ještě mám tady tyhle dvě. Kousek si vezmu jenom, jo, tady toho černýho. Ne. Tohle to je přesně ta chuť toho pendreku. Hnusný, nechutný a už to v životě nechci vidět. Vyhodím to do koše. No a teď tady mám poslední tohleto. Fuj. Je celkem dobrý. Něco jako žvejkačka. Příchuť žvejkačky a lepí se to na zuby, takže to si radši kupte ty žvejkačky než tohle. Takže jo, to by bylo pro tady to video všechno. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář, sdílejte tohle video, pokud máte rádi Vánoce. A mějte se zase někdy příště na viděnou u nějaký další ochutnávky, anebo u dalších videí. Užijte si Vánoce, veselé Vánoce a šťastný nový rok. Čus, nebo spíš tuška lidi.